So I am originally from the United States. I am not originally from Prešov. Takže já jsem ze Spojených států, nejsem z Prešova. And while I do speak Slovak, a mluvím jako slovensky, it's better if I speak to a translator to a group like this. Ale je lepší, když budu mluvit přes překladatele k takové velké skupině. I want to share with you just a little bit of what I have seen in the ministry that I've been involved with. I'm not an expert. Chtěl bych s váma sdílet trošku z toho, co jsem se naučil ve službě, ale nepovažuji se za experta. Because when somebody asks me what I do in my ministry, protože když se mě někdo zeptá, co dělám v mojí službě, I do exactly what René described. Tak já v podstatě dělám to, co René popisoval. I find somebody who can cook like Andrejka. Najdu někoho, kdo mi vaří tak jako Andrejka. And I go to their house and I eat. A jdu do jejich domu a tam se najím. Or I find somebody who likes to have coffee and cake. A nebo najdu někoho, kdo má rád kafe a zákusek. And I go have coffee and cake. A jdu a dám si s nima zákusek a kafe. And then I go home. A pak jdu domů, to je všechno, co dělám. When we talk about being God's servant, ale když mluvíme o tom, co to znamená být Božím služebníkem, I think every one of us can be the most perfect servant. Tak věřím, že každý z nás můžeme být opravdu tím dokonalým služebníkem. If we did not have to work with people. Pokud bychom nemuseli pracovat s lidmi. But when we have to start being around people, ale určitě víte, že když začneme být s lidmi, then this is where the pressure comes in. Tak odtud potom přichází ten tlak. This is where our natural desires start to come out and our sinful nature. V těch situacích přichází taková ta naše hříšná tělesnost. And so what often our best plans are ruined because we have to work with people. A dokonce i ty naše nejlepší plány nefungují, protože vlastně musíme pracovat s lidmi. And at the same time, we cannot be God's servants unless we work with people. A vlastně my nemůžeme ale nikdy být božíma služebníkama, pokud nepracujeme s lidmi. One brother tells about his Roma experience as a Roma person, as a Roma pastor. Když jsem slyšel bratra, jak mluvil vlastně o té zkušenosti práce vlastně s Romama, být vlastně romským pastorem. He says, Shane, you know that we Roma, we accept Jesus very fast. Tak on mi říkal, Shane, ty víš, že my vlastně Romové, my velice rychle přijmeme Ježíše. We're a temperamental people, so we're really in love with Jesus right away. My jsme takoví živí lidé a my prostě hnedka jsme ve vztahu s Ježíšem. But unless you come alongside of me the second day, ale pokud vlastně se mnou nepůjdeš až do toho druhého dne, and encourage me to keep following Jesus, a nebudeš mě nějakým způsobem povzbuzovat, abych následoval Ježíše, then often we stop following Jesus. Tak častokrát se nám stane, že vlastně přestaneme následovat Ježíše. We're excited at first. My jsme na začátku úplně nadšení. We tell everybody the first day about what Jesus has done for us. Úplně každému hnedka první den řekneme, co Ježíš pro nás udělal. But then the second day we wake up. Ale druhý den se zbudíme. Everything did not change overnight. Nic se přes noc nezměnilo. And we are discouraged. A my jsme vlastně zklamaní. To be God's servant to God's people, you need to encourage one another. Pokud chcete být božími služebníky, potřebujete se navzájem povzbuzovat. Find a brother, find a sister and check on them. Najděte si nějakého bratra, sestru a jako kdyby kontrolujte to, pomáhejte jim, aby rostli. Find somebody who knows how to cook and go to their house and eat. Zjistěte, najděte někoho, kdo ví dobře vařit a běžte k ním a najeste se u nich. And while you are there with them, encourage them. A když tam ale budete, tak je nezapomeňte povzbudit. Because they need it. Protože oni to potřebují. And now they're finding out who can cook. No, teď si tady zjišťují už, kdo umí vařit. Second thing that I've learned in working with Roma. Druhá věc, kterou jsem se naučil při práci s Romy. And every week I'm in the village of Jelšava down in south central Slovakia. Takže já jsem každý druhý týden někde v Jelšavě, vlastně v jedné jižní části Slovenska. And I have said to them one time and said it many times over, every one of you is poštarka. Poštorka? Poštarka. Post person. Okay, thank you. Jo.
Každý já vám, nebo vždycky vysvětlu, že každý z vás je vlastně pošťačka. Because you know everything about everybody else. Protože vy víte všechno o každém. And you talk about it to everybody else. A taky mluvíte jako o tom s každým. Which makes it very hard for God's servants to work among you. Tak to potom ale způsobuje, že boží služebníci to mají těžké pracovat s váma. I go visit one family's house. Jdu navštívit jeden dům vlastně. Then I go to another group meeting. Pak jdu na další setkání. After the group meeting, I sit in the automobile to drive home. Pak vlastně po tom meetingu mám naplánováno, že pojedu domů. The SMS starts coming to my phone. A najednou mi začnou přicházet SMSky na mobil. Because the first people that I met with, protože ty první lidé, které jsem se s nimi setkal, write me and want to know why I was so upset when I left their house. A vlastně mi píšou, jestli jsem byl nazlobený, když jsem opustil jejich dům. Was I upset? Byl jsem naštvaný? Who said I was upset? Kdo říkal, že jsem naštvaný? Oh, everybody who was at the other meeting. Ale všichni na tom druhém meetingu. And I said to them, look, if you want to know how I am, you ask me. Já jsem říkal, jestli chcete vědět, jak se cítím, zeptejte se mě. Working with Roma is interesting because you can say one thing, and by the time it gets all the way through to the community, sometimes that has changed significantly. Práce s Romama je zajímavá v tom smyslu, že když někde něco řeknete a než objedete tu komunitu, tak ta informace k vám doběhne a je úplně jiná, než jste řekli na začátku. Working with people is hard. Práce s lidma je těžká. The last lesson and then I'll tell the story. A poslední lekci, kterou mám, to je takový příběh. Pastor was praying, they really wanted to be more involved in evangelism in their area. Pastor se modlí a opravdu chtěli být víc jako kdyby zapojení v evangelizaci v nějaké oblasti. And they were certain that the one thing that they needed was a new automobile. A byli si jistí, že jedna věc, kterou určitě potřebují, je vlastně nové auto. If they only had a new automobile, then they could share God's word all over the place. Pokud budou mít to auto, tak budou schopni nést evangelium po celém tom kraji. They did not need a brand new one. I mean, it did not have to be new. It just needed to be new to them. Nemuselo být ani tak jako úplně nové stovárny, ale nové jako ve smyslu pro ně nové. So they wanted to know if I could help them with money. A tak se mě zeptali, jestli bych jim nějak pomohl s penězi. I don't have that much money. A já samozřejmě jsem neměl takové množství peněz. But I said I will pray about it and we will see if somebody else might want to help you. A já jsem říkal, ale můžeme se za to modlit a uvidíme, jestli se někde neobjeví někdo, kdo by v tom chtěl pomoct. After 6 months, I had just a little bit of money. A zhruba po 6 měsících jsem měl jenom malé množství peněz. But God used that money and the old automobile that they had. Ale Bůh použil toto množství peněz a staré auto, které měli. So they were able to buy a better vehicle and now they go all over sharing the gospel. A oni byli schopni vlastně skrze tyto dvě věci si koupit jiné auto a potom objíždět a nést evangelium. And all I can do about that is say praise the Lord. A co v tom já můžu udělat, je jenom, že můžu chválit Boha. But here's how the evil one used it. Ale potom je v tom jako i takové zlo, když to takhle používáme. Because the pastor got the new vehicle. Protože potom pastor dostal nové auto. But one of the elders from the church really wanted the new vehicle. Ale taky jeden starší opravdu chtěl nové auto. And everyone knows that if one person gets something in the Roma community, everybody better get it. Ale vy určitě víte, že mezi Romama, když někdo dostane něco úplně nového, tak to není tak jednoduché. Because there will be jealousy. Why did he get it and I didn't get the automobile? Protože tam potom je taková žárlivost. Proč on to dostal a já ne? So the elder and the pastor fought. A potom ten starší a ten pastor vlastně spolu bojovali. And the elder said, I don't believe that God has blessed you with this automobile. That automobile needs to be mine. I'm going to leave and start a new church. A ten starší říkal, já nevěřím, že ti Pán Bůh chtěl požehnat tímhle autem, myslím si, že to auto mělo být moje a tak jdu založit jiný sbor. And as I sat and talked to the pastor, A potom, když jsem seděl a mluvil jsem s tím pastorem, because his wife can cook, protože jeho manželka umí velice dobře vařit, he says to me, I can't say that that brother is bad. já nemůžu říct, že ten bratr je špatný.
But what he's doing to me in this church is bad. Ale to, co on udělal mě a tomuto sboru, je špatné. You need to encourage one another. Potřebujete se navzájem povzbuzovat. You need to mind your own business. Potřebujete si hledět svoji práce. And you need to make sure that you encourage those of God's servants who are in positions to lead you. A potřebujete se ujistit, jestli povzbuzujete ty, kteří vás mají na starost, aby vás vedli. So a story. Takže to byl ten příběh. A farmer decided he wanted to increase the size of his farm. A teď máme další, kdy farmář se rozhodl, že zvětší svoji farmu. And so what he decided to do, he already had cows and goats and pigs. He decided he was going to start raising chickens. A tak ten farmář vlastně měl nějaké krávy, kozy a prasata a rozhodl se, že to rozšíří o slepice. So he went and bought several chickens and one rooster. A rozhodl se, šel a nakoupil několik těch slepic a k ním jednoho kohouta. And when he put all of the new birds out on the farm, everything went good. For the first day that they were there, everything was fine. A když tam vlastně dal všechny ty ptáky, tak ten první den to bylo úplně v pořádku. And then at about 4:00 in the morning, that first morning, A potom zhruba ve 4 hodiny ráno, úplně to první ráno potom, co získal ty zvířata, the rooster had gotten up and noticed that no one else was moving. tak ten kohout se vlastně probudil a viděl, že nikdo nic tam jiného nedělá. Well, this can't be right, the rooster thought. They need to get up because I'm up. A ten kohout si samozřejmě říkal, no oni všichni se přece musí zbudit, protože já jsem vzhůru. So the rooster stood out where everyone can hear him, and he decided to, how do you say it in Czech? Kikiriki. No, just like it's a cock-a-doodle-doo. So he decided to stand up and cock-a-doodle-doo. Takže ten kohout se rozhodl, že to změní a začal tam kokrhat. All of a sudden the sun started coming out. A najednou začalo vycházet slunce. The farmer woke up because the lights came on in the house. Ten farmář se zbudil, protože přicházelo světlo do jeho domu. The horses and the pigs and the goats and everybody else stirred. Even the female chickens woke up. Najednou všechny ty koně a krávy a dokonce ty další kuřata, všichni probuzení. Wow, that cohoot was proud of himself. A najednou ten kohout byl jako velice takový pyšný na sebe. You've seen roosters walk around a farm. Viděli jste někdy kohouty, jak chodí po farmě? Like the smarts that they got. They know they got it. Oni tak chodí jako tak hodně pyšně, ví, že jako kdo jsou. Because when they crow, Protože když oni zakokrhají, they are convinced that it makes the sun rise. tak oni jsou přesvědčeni, že dokonce slunce vyjde kvůli tomu. It makes the farmer get up and the other birds in the field move and everything else. A myslí si, že kvůli nim stane ten farmář a všechny ty zvířata a tak dále. This is the most important animal in the world. Je to prostě nejdůležitější zvíře na celém světě. Just ask the rooster. A jenom prostě se zeptejte těch kohoutů. But none of the other animals appreciated all the work that rooster did. Ale ty ostatní zvířata vůbec neoceňovali tu práci, kterou ten kohout musí udělat. And the rooster began to have bad feelings about everyone because they did not appreciate him the way he deserved it. A ten kohout potom se začal špatně cítit, protože oni ho za to vůbec neoceňovali. Do they not know how important I am? Co pak oni neví, jak já jsem důležitý? I crow and the sun rises. Já přeci kokrhám a dokonce slunce vzejde. And if they don't appreciate that, then tomorrow I won't crow. A jestli oni to neocení, tak zítra ráno já nebudu kokrhat. So what happens? Tak co se pak stalo? The rooster wakes and is silent. Takže ten kohout se probudí a je potichu. And the sun still rises. Ale slunce přesto vzejde. The farmer still gets up. Přesto ten farmář vstane. And the rest of the animals on the farm wake up. A taky zbytek těch zvířat se postupně probudí. Pastors, you're not the rooster of your church. Pastoři, vy nejste kohouti těch vašich sborů. You don't make the sun rise. Vy nezpůsobíte to, že prostě vzejde slunce. I know this hurts some of your fragile egos when I tell you that. A vím, že teďka, když to říkám, že některé to vlastně nějakým způsobem
zraní vaše srdce a ego. But you don't make the sun rise. Ale vy nespůsobíte, že ráno slunce vstane. And God's servants know who makes the sun rise. A boží služebníci ví, kdo způsobuje to, že vzejde slunce každé ráno. Encourage one another. Povzbuzujte jedni druhé. Keep an eye on your own business and don't be about other people's business. Starejte se o své věci, o svůj život. Do not tear down the ones that God has put in positions of authority. A nesnižujte ty, které Pán Bůh postavil do pozice autority. And if God uses you as a servant in the church, A pokud tě Pán Bůh používá jako služebníka v církvi, never forget that you are not the one who makes the sun rise. nezapomeň nikdy na to, že ty nejsi ten, který způsobuje, že slunce vzejde každé ráno. May God bless you in your ministry. Ať vás Bůh žehná i vaši službu. Because we are not ministers outside of God's kingdom. Protože my nejsme služebníci Boha někde mimo jeho království. We don't do this on our own. Neděláme to sami ze sebe. We only can do it with God's help. My to můžeme udělat jedině s Boží pomocí. And thank God that He helps and calls folks even like me. Protože Pán Bůh povolává dokonce chlapy, jako jsem já. Thank you. Děkuji vám. And if any of you know how to cook, I'm sitting right back here. A jestli umíte dobře vařit, tak já sedím tam.